Kolikrát už si slyšel větu, kterou si sám řekl, obrácenou proti sobě? Nebylo to snad právě ty, kdo tvrdil, že zajímavé, že když jde o tebe, slova náhle bolí jinak. Tohle je realita, kterou zná každý, kdo mluví příliš často. Ale pak jsou tu lidé, kteří sotva promluví a přesto je slyší celý prostor. Vchází do místnosti a aniž by řekli jediné slovo, všichni se otočí. Není to náhoda, není to kouzlo, je to disciplína, je to strategie, pozornost, tajemství a autorita. Většina lidí má potřebu neustále vysvětlovat, obhajovat, ospravedlňovat, ale ti, kteří rozumí skutečné moci, mlčí, sledují, vyčkávají. Okolí v nich hledá odpovědi, i když nic neřekli. Vzniká tajemství a to je síla. Někteří lidé dokážou pochopit dynamiku místnosti dřív, než si sednou. Vědí, kdo skrývá nejistotu, kdo jen blufuje, kdo se snaží vypadat silně, ale ve skutečnosti je rozbitý. Ne proto, že mají nadpřirozený dar, ale protože umí pozorovat. Žijeme ve světě hluku. Každý chce být slyšen, ale málo kdo ví, jak poslouchat. Je to iluze, že ten, kdo mluví nejvíc, má největší vliv. Ve skutečnosti ale skutečnou sílu drží ti, kdo mlčí a sledují. Sun Tzu kdysi napsal, když znáš nepřítele a znáš sebe, nemusíš se bát výsledku stovky bitev. Ale poznat druhé, to není jen o slovech. Je to schopnost vnímat to, co řečeno nebylo. Pozorování není jen dívání se. Je to schopnost vidět pod povrch. Všimnout si nejistoty v očích před odpovědí. Napětí v ramenu toho, kdo se snaží působit uvolněně. Změny v tónu, když někdo skrývá nepříjemnou pravdu. Slova lžou, tělo ne. To věděl i Machiavelli. Pro něj moc nespočívala v řečnění, ale v pozornosti k detailům. Ne v tom, co lidé říkají, ale co tím nevědomky odhalují. Šéf, který chválí tým, ale vyhýbá se očnímu kontaktu. Přítel, který slibuje pomoc, ale couvá, když ji potřebuješ. Člověk, který se usmívá, ale pevně tiskne rty, jako by polikal pravdu. Kolega, který souhlasí, ale má nohy namířené ke dveřím. Lídr, který tvrdí, že je klidný, ale nervózně klepe prsty. To jsou věci, které neřeknou slova, ale zanechají hlubší dojem. A právě tyhle jemnosti rozhodují o tom, kdo skutečně vládne situaci. Ti, kteří mluví příliš impulzivně, jsou snadno čitelní. Stávají se předvídatelnými. A předvídatelnost znamená zranitelnost. Stejně jako v šachu, hráč, který hraje bez plánu, rychle padne do pasti. A pak jsou tu ti druzí. Ti, kteří reagují s přesností, bez váhání. Ne protože jsou geniální, ale protože věci vnímají dřív, než se stanou. Jenže pozorování neodhaluje jen druhé, ukazuje i to, kým jsi ty. Neznáš-li své vlastní spouštěče, jsi snadno manipulovatelný. Rozčiluje tě, když tě někdo ignoruje? Cítíš se nepříjemně, když nastane ticho? Zneklidní tě, když někdo neodpovídá okamžitě? To vše něco říká. A někdo pozorný to může využít proti tobě. Chceš se zlepšit v pozorování? Zkus den jen sledovat. Když někdo mluví, dívej se na gesta. Vnímej tón, pauzy, napětí ve výrazu. A večer si uvědomíš, kolik věcí si nikdy předtím neviděl. Síla mlčení. Každý touží být slyšen, ale jen málo kdo chápe sílu toho, co není vysloveno. Je rozdíl mezi tím, kdo mluví, aby vyplnil prázdno, a tím, kdo čeká na ten správný okamžik. A právě to dělá mlčení tak silným spojencem. Mlčení není slabost, je to taktika. Dává ti čas vnímat, měřit, rozpoznat. Mluvit v afektu je častá chyba. V zápalu emocí často prozradíme příliš a právě v tu chvíli ztrácíme kontrolu. To věděl i Talleyrand, diplomat, který uměl víc říct tím, co neřekl, než čímkoliv vysloveným. Když tě někdo provokuje, očekává reakci. Když tě někdo tlačí, chce, abys ztratil stabilitu. Ale mlčení rozbíjí jejich plán. Ticho je zrcadlem. Nutit druhé vyplnit prázdno, to je skutečná psychologická hra. Někdy má mlčení větší dopad než 1000 slov. V konfliktu může nepřítomnost reakce bolet víc než výkřik. Proč?
protože lidé potřebují uzavření, chtějí vědět, na čem jsou. A když to nedostanou, jejich mysl se zacyklí. Tihle, kdo to pochopí, získávají kontrolu. Ale pozor, když se tato strategie zneužije, může se stát zbraní. Manipulátoři střídají pozornost s ignorací, tím vytváří závislost. Ticho samo o sobě není dobré ani zlé. Je to nástroj. Může být prostorem pro klid nebo pro trest. Vše záleží na záměru. Skutečná moudrost je vědět, kdy mlčet a kdy promluvit. Závěr, kontemplace a výzva. Absence může mít větší váhu než přítomnost. Ve světě moci vítězství často nepřichází útokem, ale trpělivým ústupem. Ne tím, co řekneš, ale tím, co záměrně neřekneš. Ticho může destabilizovat víc než výkřik. A pokud tomu nevěříš, zkus dnes 15 minut sedět v úplném tichu, bez telefonu, bez hudby. Jen ty a tvoje myšlenky. Zpočátku to může být nepříjemné, ale čím víc si na ticho zvykneš, tím méně nad tebou bude mít moc. Ticho není prázdnota, je to přítomnost, není to slabost, je to kontrola. Použij ho moudře a staneš se někým, koho nelze snadno přečíst a ještě méně ovládnout.